Jiří Antonín. Dávám ti ránu tesákem, abys byl dobrým myslivcem tesákem. Dávám ti ránu druhou, abys nikdy nebyl zlému pánu dobrým sluhou. Dávám ti úder třetí, ať láska k lesu a zvěři v něm přebývající tě navždy šlechtí. Pavel Bartes. Dominik Bělíček. Adam Bocek. Adam Cisáry. Jana Červenková. Vojtěch Birčík. Jan Gavrecký. Tomáš Grulich. Tomáš Griga. Daniel Havlásek. Eliška Chalupecká. Michaela Kmínková. Martina Koňaříková. Martin Krasula.
Krátký. Martin Malucha. Jakub Břeha. Simon. David Strnadel. Vanessa Šipošová. Martin Švancár. Jakub Tošenovian. Ondřej Vašut. Marian Vávra. Pavel Žáček.